Carl Sandburg. Carl Sandburg. Náčrt prvního pokusu o definice poezie. Poezie je průmět do ticha kadencí, zaměřený prolomit toto ticho přesnými záměry ozvěn slabik a vlnových délek. Poezie je umění cvičené na děsivě plastickém materiálu lidského jazyka. Poezie je sdělení niancí dvou okamžiků, kdy lidé pronášejí: slyšte. Viděli jste? Slyšeli jste? Co to bylo? Poezie je sledování cesty omezeného zvuku k neomezené stupnici jeho ozvěn. Poezie je řada teček a pomlk pravopisných tůní, krypt, protinázorů a střepin luny. Poezie je pimplová hra, v níž posádky raket a podmořští potápěči tlachají o šestém smyslu a čtvrté dimenzi. Poezie je projekt na štěrbinu do tlamy, kozy na kašně a korýtko čerstvé pitné vody. Poezie je smyčka zadrhnutá kolem tepu jedné myšlenky, dvou myšlenek a konečně pojící myšlenky pro niž ještě není čísla. Poezie je ozvěna uprošující stínového tanečníka, aby jí dělal partnera. Poezie je deník mořského živočicha na souši, dychtícího létat v povětří. Poezie je série výkladů života, vytrácející se k obzorům příliš prchavým pro osvětlení. Poezie je skamenělý otisk ploutve a křídla, s nečitelnou přísahou uprostřed. Poezie je předvedení kivadla spojujícího s jinými, neviditelnými kivadly vně i uvnitř to, jež je vidět. Poezie je obloha zatažená tahem divokých kachen. Poezie je kutání slabik, jež se vystřelují na bariéru nepoznaného a nepoznatelného, jež se vystřelují. Poezie je list ze skicáře náčrtů, kliky z otisky prstů, na nich šklupí prach, krev, sny. Poezie je rozvrh odlitků liter pro abecedu škádlení, nenávisti, lásky a smrti. Poezie je šifrovací klíč k pěti mystickým přáním, napěchovaným v duté stříbrné kulce spolknuté létající rybou. Poezie je teorem šátku ze žlutého hedvábí záhadně zauzlovaného, zapečetěného v balónu připoutanému k ocasu draku unášeného stříbritým jarním větrem po blankitném nebi. Poezie je taneční hudba, odměřující jankovité stepování spolu s nejváženějšími a nejdůstojnějšími smutečními pochody. Poezie je šupina srpečku měsíce v břiše ropuchy. Poezie je výsměch výkřiku člověka, který našel milion dolarů, a výsměch jeho smíchu, když je ztratí. Poezie je mlčení i rozhovor vlhkého zápolícího kořínku květiny s kalichem zalitým sluncem. Poezie je využití paradoxu země, jejíž život vypiplá a pak jej pohřbí. Poezie je otevření a zavření dveří, přímějíž ti, kdo nahlédli dovnitř, jen tuší, co lze spatřit v jednom okamžiku. Poezie je jícní pavučinka, žvatlající o měsíčních cestách, o hodinách tkaní a nočního čekání. Poezie je výpověď řady rovnicí, jejich čísla a symboly se mění, jako se mění zrcadla tůně, nebesa, kdy
kdy jediné neměnné znaménko je znaménko nekonečna. Poezie je pytel neviditelných vzpomínek. Poezie je pytel neviditelných upomínek. Poezie je pruh říční mlhy a plynoucích světel člunů lavírujících mezi hvozdy a hvízdotem a mosty. Takže nikdo vzdychne. Ach. A jak? Poezie je dynamické uspořádání statických slabik. Poezie je aritmetika nejpohodlnějšího postupu a cesty za požitkem znamenané spěněnými koňmi, skrvavenými kotníky a kostrami směřující krutou dálavou ke hvězdám. Poezie je vláčení krabic s iluzemi stažených řemenem faktů. Poezie je výčet. Poezie je výčet brkozlávků, bzučilek, bobečků, baboček, brouků, batolátek, babiak a bosonežců, beranících si cesty k baštám, jež v nich budí bás. Poezie je výčet brkoslávků, bzučilek, bobečků, baboček, brouků, batolátek, babiak a bosonožců, beranících si cestu k baštám, jež v nich budí bázeň. Ne bázeň. Poezie je přízračné písmo, jak lze sklenout duhu a proč ji nechat rozplynout. Poezie je potvrzení metaforického pouta mezi křídly bělásků a vločkami rozcupovaných milostných dopisů mailu. Jde maily rozcupovat. Poezie je uskutečnění syntézy hyacintů se suchary. Poezie je mystická smyslová matematika ohně, komínů, oplatek, macešek, lidí a purpurových západů slunce. Poezie je zachycení obrazu, písně nebo vnuknutí v uvážlivém prizmatu slov. Poezie je... Tato kniha je poezie. Ale... Nestačí jenom básně psát. Zařazovací slovo pro druhý workshop Keep Together Christmas haiku bude Benátky. Vánoční Benátky, protože nestačí básně jenom psát. Musí se tak i dýchat.